Když jsou poslední dobou strašně silný lávoreky, tak tu jeden mám. Zdravím všechny, moje jméno je Ogi a já vás vítám u dalšího videa a tentokrát tady máme další video o nějakém deku a dneska se podíváme na lava deck, který znám vlastně od Adua, který je z Beer Teamu. Já si myslím, že se najde určitě pár lidí z vás, kteří ho znají. Každopádně tady ten deck už hraju strašně dlouho. Hraju ho teda tím, že ho hraju třeba týden, pak ho zase půl roku nemám a pak si ho zase na chvíli zahraju. Takhle hrozný to teda samozřejmě není, ale tak furt to nějak tak střídám a jednou za čas si s ním zahraju a musím říct, že tady ten deck je opravdu hrozně moc silný. Nechci to zase okecávat, jako vždycky, takže myslím si, že se rovnou pustíme na pár živých bitev. Tak, první bitvu tady máme proti hráči Bastida, z klanu Bartolum. Chci dodat k minulému videu. Minulý video jste mi psali to, jak jsem se vás... To, jak jsem se vás ptal, jestli chcete, aby bylo timelapsovaný, třeba to příští video. Tak jste psali, že dlouhý videa se vám líbí a že nechcete, abych to timelapsoval. Jak chcete, je po vašem, tohle video nebude taky timelapsovaný a aspoň si užijete pořádně dlouhý video. Tak, ale počkat, to je, začíná být nebezpečný tady. Tak, Mega Miniona na lávu, Mega Minion by se měl postarat i o lava papy. OK, tak to nebude tak hezký, jak jsem si myslel. Každopádně. Tady uděláme takovou šalamounskou věc, jemu na tou ruku pošlu minera. Jakmile se láva rozprskne, tak se všechno zaměří na minera, protože miner to bude v tu chvíli tankovat, jak teďka vidíte. Týpek zřejmě umí hrát s láva dekama, jinak by tam ty šípy snad ani nedal. Ale jak prostě vidíte, tak tankovalo to chvíli, ten miner chvíli tankoval. Tak toho Mega Miniona tam se mohl dát lávu, nevadí. A kdyby to nešípnul, tak má zřejmě i po towerce, protože tam ten push byl opravdu hezký. On zřejmě pošle i svoji lávu, neposlal, tak pošlu taky svůj tombstone. Mám ho o level vejš. Tyjo, 6ková rare karta, tak to už jsem dlouho neviděl. To šípnu. S dovolením to šípnu. Tak teď ale nevím, co sem dát. Stihli to, paráda. Jo, tak to, já už jsem si myslel, že toho minera nestihnu, ale ono by se, měl jsem ho tam hodit, v tuhle chvíli to byla chyba, že jsem ho tam nehodil. On pošle lávu před toho Mega Miniona. Nestih, dobrý. Nestih, nechtěl, nevím, nehodil prostě. Jdeme teda svoji lávu ještě pošlu. Jinak pokud si chcete tady ten deck zkusit a máte ty karty, hlavně tady jde teda o lávu a o minera, tak si ho rozhodně zkuste, protože je opravdu strašně moc silný. Tak, jak teďka vidíte, tak už tady, tak ale teď nevím, kam mám dát ty šípy. Já jsem trefil i ty miniony, no tak to je pecka. Tak, ale počkat, tak ten balon se mi tady vůbec ne... Oh shit, já to tam musím dát. Protože jako přijít o towerku kvůli takovýhle hlouposti, jo, to je nepříjemný. Ty brďo. Já to nesmím šípovat asi, protože jako když bych mu to šípnul, tak pak nemám šípy na miniony. A to by mohl být problém. Tak. Na balon tohle, teď on mi tam dá lighting. Ano, dá. Vidím, tohle to možná bude za chvíli už jenom čistě battle s lightingem, protože tadyhle to se musí rychle dorovnat. Ty towerky. Takže... Takhle, teď on mi sem hodí skeleton armu, tu mu šípnu, lightning a good game. Tak paráda. Tak jsem to vyhrál, protože už jsem okoukal pochopitelně jak to dělá, jelikož mi pokaždý strkal potom už ke konci na minera tu skeleton army, tak už jsem měl připravený šípy, jelikož jsem věděl, že má Mega Miniona a bude bránit nějakým způsobem tu lávu, tak jsem si pochopitelně nachystal i lightning a jak vidíte, tak to vyšlo. Druhá bitva proti týpkovi z klanu Empoliklan FM, zajímavý jméno, hezká zkrátka zřejmě nějaká, tak. Zatím myslím si, že jsem se, teď tady zase do toho strkám, já jsem se nemohl trefit na tu skeleton army.
Já jsem se na ní prostě netrefil, tady tou myší teďka, jak tady jedu. Tomuhle se prostě říká nepozornost, no. Tak, teď musím doufat, že to zahraju taky dobře. No, tak to už. To už nevím, jak to teda v tuhle chvíli zahraju, ale musíme tankovat. V tuhle chvíli, jestli nemá šipy fireballku nebo něco, tak je v prdeli. Protože jak vidíte, mám tady minera, který tankuje úplně všechno, mega miniona s plným životem, ještě tamhle vzadu miniony. No, dorovnal jsem během vteřinky. Jelikož teďka vím, co mám dělat s jeho e-barbama. A jelikož mám ještě Tombstone, o kterém on neví, takže může mít dost velký problém. Zase, já samozřejmě ještě já nevím taky nějaký jeho karty, že jo. Ale zatím to vypadá na dobrou věc, protože proti mýmu deku nemá až tak moc karet. Takže uvidíme. Ice Wizard. Přihodí něco? Určitě něco přihodí. Nepřihodil. Podívejte se, já musím dám tady z toho. A teď nemám elík na Skeleton Army. Krásně to freeznul, nádhera, opravdu nádhera, když ví, že má... Mám... Dobrý, ta damage tam nebyla tak hrozná, co mi udělal, a miner rychle... Ejo, něco to tam rozhodně udělá, podívejte se na to. Parádně jsem mu tam uškodil, kdybych tam neudělal toho minera, tak mu tam neudělám vůbec nic, jo. Teď já nevím, co mám šípnout, ale... No rozhodně tohle, když se na to teďka koukám. Tak, protože to by bylo jakože dost problém, kdyby se dostali takhle. Co on může? On pošle ty, no, Elite Barbary. Teďka mám plnej Elite, teďka bych se jim měl ubránit. A to udělám trošku jinak. Tak, tohle si může frýzovat jak chce, to už by neubránil. Zkusíme to... Do prdele. Trošku jinak. No, je to vlastně dorovnaný, já jsem úplně zapomněl, že jsem mu zničil stejně taurek, jak on mě. Tak, na ten free jsem čekal, samozřejmě. Ale jak vidíte, tak jsem se mu nedokázal dostatečně ubránit a dvě princezny mi tady dost vadí. A tohle mi tady taky dost vadí, ale dobrý. Jako kdyby si každá ta z těch dvou princezek vystřelila jednou dvakrát a plus nějaký ty skeletoni bys tam dali damage, tak by to dorovnal a kdo ví, jak by to pak skončilo. Ale naštěstí dobrý, lidi, dvě hry, dvě výhry, já jsem spokojený. Kloibis, z klanu Elka Os del Clash. OK, tak na tady ty Fire Spirity vždycky platí Tombstone, protože ten je úžasně vždycky, já tak počkat, tady bude nádherný Lightning, podívejte. Ušetřil jsem strašně moc elíku. Electrovizard za 4 elíky je, jo, je snad za 4, jo, Electrovizard za 4 elíky, dal jsem mu damage na towerku a furnejska, jenom ty trupy, co tam měl, teda, trupa a furnejska, to máme 8 elíků, takže jsem si pomohl dvěma elixírama, plus jsem udělal pěknou damage na towerce, takže to bylo velmi úspěšný. Jak vidíte, on teďka použil Hogridera, který si dal jednu ránu na towerku, použil lock. Jsem chtěl říct, že mu to bylo k ničemu, ono to bylo celkem pěkné. Ne, to nebylo dobře zahraný. Dobrý, toho mega miniona, toho miniona si nikdo nevšímá. Teď pokud s tím něco neudělá, tak Elektrovis mu chcípne. Udělal, ale... No jo, jako jo, ubránil to celkem. Celkem to ubránil. Aha, já jsem chtěl zase stavit něco do cesty, ale já jsem zjistil až teďka, že ta furnejska je jenom sedmičková, takže vlastně mi to nic neudělá. Já vím, že to bylo blbě hozená Skeleton Arma, ale... Fot lepší, než dostat nějak pár hitů od toho. Tentokrát si připravím Lightning a jelikož mi tam určitě hodí furnejsku a možná ještě... Děláte si prdel. Zase komentuju. No a teď se podívejte, zase minule. E-barbaři, sebrali mi towerku kvůli nepozornosti, teď zase tadyhle ten mi sebral towerku kvůli nepozornosti. A teďka... Teďka miniony na Skeleton Armu.
šípy na Minion Hordu. A kupředu, dámy a pánové. Má jenom zep, že jo? Má zep. To mi zep... Wow, tak ten lock byl fakt účinný. Tahle furnejska byla účinná. Ta jako postavil, někdo by řekl, že by postavil strašně debilně do cesty. Ale ta furnejska byla opravdu hodně účinná, protože z toho vyšly ty malinký potvory. Skeleton Army. Tyjo, pěkně to lognul. Jú, zaměřil se Electrovis. No tak teď doufám, že něco nemá, nějakou raketku tajnou. To se děje bohužel hodně často, že hráči vytáhnou na poslední vteřinu schovanou raketku, kterou si hlídali, schovávali celou hru vlastně. Tak to jsem z těch jako celkem přesně, dobrý. Zase, kdyby si Hograder dal ránu, plus by tam ten jeden Fire Spirit skočil, tak mám taky po towerce a třeba bych to nestihl šípnout, že jo, tu jeho towerku. Tak, 3 hry, 3 výhry, jdeme dál. Poprvé tady hraju dnešní video proti týpkovi level 11, takže to už asi nebude taková sranda, lidičky. O, on mi popřál vlastně good luck, já mu taky popřeju. Good luck a thanks. Udělat nebo neudělat, našetřit na light, našetřím na lightning, určitě. Tak, ale musím to udělat nějak chytře, jo. Jestli mi to teďka zepne, tak jsem v prdeli. Nezepne. Zepnul, ale tak jakože z části, jo. Tak, teď já si našetřím na minera, který ho tam hodím. A už v tuhle chvíli můžu říct, že se mi mírně zdá, že jsem na tom líp než on, pokud on tam nehodí fireballku nebo něco. Zase elektrovisty, jak oni to dělají, kde to všichni berou. No a podívejte se. Uškodil jsem mu tam mnohem víc než on mě, takže se to vyplatilo. Tak. Mušketa na osmičce. Mušketa na osmičce už dává miniony 10 na jednu ránu. To mám zafixovaný. Nedává, pozor. Tak to je pecka. Jakmile mušketa nedává miniony na jednu ránu a nic ještě jako není za tou mušketou, co by dokázalo pomoct té mušketě, tak minioni se o tu mušketu úplně spolehlivě postarají. Tak, on mi to zepne, protože vím, že má zep. OK, udělal to trošku líp. Já tady mám ještě Tombstone, ale on má ještě ten zep. A jestli mi to zepne, tak mu to bude zbytečný, takže pochopitelně nezepnul. Tak, teď schválně, co on bude dělat? Můžu mu to vzít všechno. To musím dělat takhle hloupě trošku. Tak, dobrý. Mušketa, zase. Čím on mi tam udělal tu první damage? Giantem, tak jo, on má i Gianta, no tak to je... Tak to bude ještě sranda, jako. Tak, dobrý, o mušketu jsem se postaral. Zepnul mi to. Tady hodím minera. Boom je tam, tankuje a towerka by měla jít spolehlivě dolů. Plus tady Mega Minion a Minioni ještě dají nějakou damage Elite Barbarům. A vypadá to, že možná další vyhraná bitva. Já to strašně často zakřiknu vždycky, ale tak jako celou dobu, co hraju tady, tak se mi daří, takže. On má lightning, jo. Tyjo, tak to, že ho nevytáhl dřív, se divím. Myslím si, že pár příležitostí už tam bylo. Jsi s ním čekal na konec. A King Tower jeho se zaměřila blbě. Tak a jak v tuhle chvíli vidíte, tak jsem vyhrál a ještě měl na towerce 2 lávy. Gianta mu tam ničili tadyhle ty malý minioni. A určitě bych mu tam ještě něco ubral, kdyby mi případně zničil nějakou z towerek. Takže další velmi úspěšný attack. A máme 4 hry, 4 výhry, 0 proher, pochopitelně, takže jako, co jsem točil ty videa o těch decích, tak musím říct, že s tím videem jsem snad nejspokojenější zatím ze všech, protože jsem tam často prohrával a musím vám přiznat, že někdy jsem to i vystřihoval. A teď ty šípy jsem neměl házet, ty si mám šetřit na Minion Hordy vždycky. Takže jestli má nějaký Zeb Bait deck, tak je to v prdeli. Tak tady ten lightning musím hodit. Dobrý. Teď on ale pošle Hograidera, to je normálně... Má to strašně dobře vylevlený. Jako Valkyra. Dal si ještě ránu, to mě mrzí teda. To mě mrzí, to by...
to mohlo být lepší. Ale má celkem hodně hratelnej, nebo hratelnej, hranej takhle, má hodně hranej deck, který se hrával hlavně v minulosti, teďka už se moc nehraje, v poslední době teda. A to je deck skládající se z Hogridera, Valkyrie a Mušketýry, to je jeho hlavní push tohle. Mušketa 9 už dávám miniony 10 na jednu ránu, to jsem vám chtěl říct, takže proti ní už to rozhodně neplatí, ty 3 minioni, ty už tam vůbec nic neudělají. Teď já nevím, jestli jsem to zahrál dobře nebo blbě, ale tu damage vodní si tam nemůžu nechat líbit. No. Rozhodně tam dám toho Mega Miniona. Oh, šípy na miniony. Plus i Spear Gobliny jsem mu tam sebral. Mega Minion by je mohl sundat, i Spear Gobliny. Super, super, super. Rychle Minera. Stih to. Tak, a teď Miner tankuje. A Mega Minion ještě mohl jít po Hograderovi. Ale vidím to na 1-1. Plus, že bych mu tady zabil ještě mušketu, tak to se vyplatilo. To se rozhodně vyplatilo. Zkusím mu teďka jít na druhou towerku, ale zatím asi jako největší problém tady ten týpek. Ten jako... ta Valkyrie a mušketa tam nedělá vůbec... Goblin Barrel mu rozhodně nechám teďka. I když, tyjo, desítkový, tak to... Jako, ubrali. Má mušketu, že jo. Já si připravím Lightning. Na který doufám, že zapomněl. Ale ne, vzal mi i Mega Miniona. Nevím, proč mušketu nehodil na toho. Jo, na Mega Miniona. Teď se podívejte na Mega Miniona s tím malým životem. Dal si tam snad 2 nebo 3 hity a to už je opravdu cejtit, jo, potom, co tam udělal. A mně momentálně stačí asi 2 lightningy, abych ho dodělal. A samozřejmě ještě půjdu slávou. Já vůbec nevím, jak se mám teďka bránit těm barbarům. Asi takhle skeleton armou, i když s tou jsem měl ale počkat. Do říti, s tou jsem měl počkat. Přihodí něco? Nepřihodí, Valkyrku už hodil u mě dole, takže šup. Ups, dobře. Tady tomu i šípnu, to se jako za to nestydím v tuhle chvíli. A teď už jenom našetřit na jeden lighting, s tím, že doufám, že Miner si dá jednu ránu, to by bude stačit. Bohatě. Tak, je tam jedna rána. A teďka už mu to jenom lightningnu, takže good game. Pecka. 5 výher. To už máme 5 výher přesně po sobě v tomhle videu. A jak vidíte, není to sestříhaný, myslím si, že nějaký maximálně pár střihů vám tam dám, ale tak to je samozřejmost. Ale když vám to opravdu takhle dokážu, tak se podívejte. Výhra. Tady ten deck je sakra dobrý. Já jsem během toho, co tady teďka točím, jsem pašnul snad skoro 150 pohárků. Tak si vemte, co to je. Nebyl jsem připravený, před videem jsem si ho jenom přepnul. Hraju ho zase po dlouhý době. Krásně mi to s ním jde, krásně. Tak ale teď jsem to pochopitelně zakřik, protože hraju proti Číňanovi. A Číňani jsou co? Borci. Tak, teď jsem, jestli mi tam hodí... Takže Lightning. To je v prdeli. Jak jsem říkal, že jsem to zakřik, že jo? Já jsem to říkal. Mega Minion si dal jenom jednu ránu, to taky není dobrý. Kdyby si dal aspoň 2. Tak moje towerka vypadá, že půjde za chvilinku dolů. A já jsem nestihl poslat lávu před Mega Miniona, že jo, takže... To je blbý. Tyjo. Má zep a má i lock. Ale má 8 mušketu, takže jak jsem říkal, minioni ji spolehlivě zabijou. A zabili by ji, i kdyby nepomáhala towerka. Ale zase nesměla by mít nic za sebou, že jo. Tak, teď jestli on půjde takhle, jo. Tak, teď sledujte ten distract. On mi to zepne. Ne, nezepnu. Kanon postavil, jo. Lognul. Kanon naštěstí nedosáhne na Minera, to jsem měl chvíli strach, že jsem to hodil blbě, jo. Teď on čeká se šípama, jinak nevím, co dělá. Ne, tak čekal s Ice Golemem, ale podívejte se, já ho ještě dorovnám. Já mu možná sundám tu towerku. Dámy a pánové, jeho towerka jde dolů. Už vím, jak se bránit jeho Elite Barbarům. A takhle to pak dopadá. Ale teď jsem ve Elíku a teď on toho k***a využije. Teď se omlouvám za to slovo, já jsem vám to snad vypípnul, jo. Ten lighting byl tak blbej, když víš, že furt stavím toho Mega Miniona.
Počkám si se svým lightningem, schválně, jo? Tak, teď sledujte můj lightning. Krásný, to si děláte prču. To, použil lock, takže jdeme tohle. Tady ten týpek jde sakra hodně rychle dolů. Možná jde na 3, zkusím ho dát na 3, než on mě zkusí sundat na 3. A dámy a pánové, Etek, který původně vypadal, že bude úplně pokažnej, tak dopadl takhle. Já jsem tak strašně dobrý, já jsem na sebe teďka tak strašně pyšnej. Lidičky, 6. výhra v řadě. Ty brďo, i Číňana jsem porazil a to se počítá, jo. Dáme si teda poslední bitvu, protože 7 je případně hezký číslo, stejně už bych neměl za bitvy goldy a takhle. Aspoň přispěju do clan chest, která momentálně probíhá. A jo, poslední bitva, uvidíme, jak to skončí, dopadne, já ještě momentálně nevím. Uvidíme, jestli nám tady ten týpek dokáže přerazit můj win streak, jak se říká. A uvidíme, no. Gaisan, on nehraje, jako jestli mě nechá vyhrát, tak... Hej, ale to je fakt nějaký divný. Na co on čeká? To je týpek. To si děláte srandu. Tak dík, no. Tak to je týpek úplně největší. Pokud to teda... Zažil jsem, opravdu jsem jednou zažil týpka, který mě nechal mi sundat jeho jednu towerku. Poděkujeme. Nechal mi sundat jeho jednu towerku, pak mě nechal přiblížit se na jeho hlavní towerku, kde jsem mu nechal asi snad 500 hitpointů. A on potom použil na ten můj push, který mi tam zbyl, použil raket a potom mě celýho zničil na 3. On měl nějaký strašně silný Pekka Prince deck nebo co. A to jsem ještě v té době hrával snad nějaký slabýho Grider decky a sundal mě úplně na 3, úplně na pohodu. To jsem koukal jako blázen. Samozřejmě třeba mě nenechával, třeba mu ze začátku jenom padala Wi-Fina, což se mně stává velmi často. No lidičky, každopádně, já vám to ještě jednou ukážu. Lidičky, koukejte na to. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 výher v řadě. S tím, že ta jedna nebyla ve videu, jo. To byla ještě s jiným dekem. Ale s tady tím lava dekem jsem dal 7 výher v řadě. Ani jednou jsem neprohrál. Jsem strašně spokojený s tímhle s tím videem. Už jenom díky tomu, že jsou tam takovýhle pozitivní výsledky. Já vám teda děkuju, že jste dokoukali tohle video. Pokud jste ho dokoukali až do konce, tak nezapomeňte napsat komentář. Však vy víte, teďka vám tady vyskočila Ogio hlavička s nějakým textem, co napsat. Jste skvělí, miluju vás, lajkujte, odebírejte. Blížíme se ke 20 000 odběratelům, blížíme se pomalu, ale jistě. A během března bychom to už měli dát. Takže odebírejte, sdílejte, lajkujte, komentujte. Já vám děkuju, že jste dokoukali tohle video. Těším se na vás zase u dalšího videa. Mějte se krásně a čau.